Tak to možná zůstane, co? No. Dovolte, aby vás tady přivítala. Je to jako včera, když jsme tu seděli loni. A dovolte mi, abych předala slovo panu starostovi. Dobrý večer, já jenom krátce, nebudu vás zdržovat. Program utekl, opět se zde vidíme, jak se dívám mladší a mladší, je to super, svědčí vám to tady. Taky bych chtěl poděkovat tady děvčatám, že to pěkně připravili, udělali nám tady i občerstvení. Má tady vystoupit Jana Doležilková, takže s Maruškou, takže snad se vám to bude líbit, snad budete spokojeni. Taky bych vám chtěl popřát veselé Vánoce, šťastný nový rok, hlavně zdraví. A tady bych předal ještě slovo. Tak, přesně. Děkuji. Já bych vás taky chtěla všechny pozdravit a chtěla bych poděkovat našemu úřadu, že se opravdu o vás tak stará. Já myslím, že nechodíte platit byty nikde, chodíte, paní Zdenička vždycky přijde a vy všechno povykládáte, vždycky se jí svěříte a je to opravdu příjemné, že si máte s kým povykládat a takové ty různé věci. Marcelka, jak my jsme, chodí za váma, pomůže vám kdekoliv a pan starosta neví, co by pro nás všechno udělal. Já jsem si připravila takové malé dárky, jsou to ty dárky, prakticky co jsem posledně byla na tom kurzíku, na tom beskidském kurzíku, jsou to úplně novinky. Naučila jsem se tam drátovat, takže něco z drátku a ty svíčky. Ty svíčky jsou krásné, ale oni jsou krásné jenom na pohled. Nejsou funkční, protože jak jsem je dělala, tak já jsem ten knot dala tak nějak mi to nějak šlo se šikma. Takže když to budete zapalovat, tak raději ne, udělat si jenom takovou ozdobu. Nemůžu si svíčku. Jako já myslím, že by to zdarovalo, ale byl by to sám, dalo by se říct sám bosk a nebylo by to takové. Oni vypadají krásně, jako já jsem byla nadšena, jak jsem se to naučila a všechno, ale měli jsme tam malo prostoru a dávalo se to chladit do ledničky, protože se tam nalívaly další a další ty bosky a bylo tam toho málo a takový šrumec tam byl nějaký, ale my se přes toho líbili, já jsem si říkala, že vám udělám s tím radost. Takže to asi, já bych taky všem popřála příjemné Vánoce, hlavně hodně zdravíčka. My děkujeme za rádi. Tak teď jsme se dozvěděli, že to nesmíme používat, takže... Pan starosta, ten to má úplně vlastně. A já už jsem si myslel, že budu mít kapla na večeři. Pane starosta, takže já bych vás všechny teďka požádal o připítek, takže ať se tady za rok sejdem znovu ve zdraví. Takže na zdraví. Jonášek Kasel, bratříček od Johanky. A
takovou předvánočně mikulášskou pásmo atmosféru a děti vám zaspívají jak solově, tak všichni tři dohromady. Ano? A začneme všichni tři. To bude jediná písnička, která teda nemá s Vánocemi společného. A jmenuje se Koudelo se Koudelo. Yeah.
Co dělají čerti v pekle, když se blíží Vánoce? Poskakují kolem ohně a chystají ovoce. Poskakují kolem ohně a chystají ovoce. Thank you.
slyšel jsem rohatý, rohatý, s kožichem až na paty, rohatý, rohatý, černý střapatý. Kdo jsi teď, už všichni víme, my se čerta nebojíme, nemáš-li co na práci, můžeš dělat legraci. Rohatý, rohatý, s kožichem až na paty, rohatý, rohatý, černý střapatý. Chceš-li ale děti lékat, nebudeme těle čekat, pošleme tě na zpátek do veselých pohádek. Rohatý, rohatý, s kožichem až na paty, rohatý, rohatý, černý střapatý. Thank you.
Thank you.
Narodil se Kristus Pán. Až to není. Děkujeme za pozvání. A já věřím, že mají do babičky na skupce. Tak ještě si čo, ale počkají.